léčbu bolestí hlavy, krční a bederní páteře, problémů se spánkem, depresí, trávicích potíží a postcovidových problémů, propojení západní a čínské medicíny. To vše nabízí nově otevřené Centrum tradiční čínské medicíny v Olomouci. Centrum tradiční čínské medicíny je hlavně alternativou ke stávající medicíně, kterou jsme tady zprovoznili. Zprovoznili jsme od května letošního roku a samozřejmě od toho května jsme jeli nejdříve v omezeném režimu a teď už máme otevřeno i přes týden. Jsou tady čtyři čínští lékaři, to znamená od akupunktury přes baňkování, klasická medicína. Máme tady bylinky, všechno samozřejmě přírodního charakteru, přímo dovezené z Číny, takže i pro klienty, naše klienty nabízíme nejenom stupní vyšetření kompletní procedury, ale i samozřejmě i formu nějakého léčení přírodních látek. Čínská medicína má několik základních léčebných metod, a to akupunkturu, moxování, byliny, cvičení, baňkování a masáže tchojná a kvaša. Řada pacientů dochází do centra také s problémy po onemocnění covidem. S postcovidovým syndromem se zde setkáváme často. I delší dobu po prodělání nemoci u některých pacientů způsobuje chronický průjem, kašel, úzkostné stavy, poruchy spánku nebo částečnou či úplnou ztrátu čichu a chuti. V těchto oblastech dosahuje čínská medicína velmi dobrých výsledků. Centrum tradiční čínské medicíny je pro své léčebné metody vyhledáváno nejen obyvateli Olomouce a okolí, ale těší se oblibě klientů z celé České republiky.